Jsem ráda, že jsi mě k tomu koledování přemluvila. Já ty sladkosti nechápu. Chutná nějak víc papírově, než jsem myslela. Fuj, to protože jíš i s obalem. Tak lepší než rozenky. Už vím, co podnikneme dál. Vystřelíme si z tvýho bratránka. Já si to s tebou užívám. Bukra nechme být. No to teda ne. Snažil se ti zkazit Halloween. Musíme mu to vrátit. No tak, co třeba naplnit lucernu červama? A pak ho donutit je sníst. Spíš jsem si říkala obalmutit ho, aby ji otevřel. Pro mě, za mě. Bukr je určitě k sežrání, když se bojí. A nechutný. Co? Můj bratranec to není. Bukre, má v dýni něco hnusného. Můžeš se na to mrknout? Tohle bude dobrý. Ale rychle, Alice. Ivy vydává po každém filmu test. Nedám ještě jeden a budu se na ty filmy muset dívat znova. Co to sakra? Já to nebyla, to byla... Neopovažuj se říct, že Taša. Je to pravda. Vždycky, když něco provedeš, svádíš to na Tašu. Je to panenka. Už není. Přivedla jsem jí k životu a je teď opravdová. Hele, je tady. Teď tady dole byla, přísahám. Na tohle už jsi moc velká. Běž nahoru. Bukre? Podepsal souhlas s těmi filmy. Jestli se nevrátíš, volám právníkovi. Co jsi to udělala? Měli jsme ho jen vyděsit. Jenže to bylo o ničem. Tak jsem využila znalosti z tvý školy pro chytrolíny a zařídila, aby ho tady je pozvracela. Myslíš, že jsem to byla já? Ty na mě něco svádíš neustále. Jenže se na mě vážně zlobí. Hele, byla to zábava, ale promiň se zpět na panenku. Zamítá se. Budu dělat to, co umím nejlíp. Jir, vyvoláváš potíže. To umím nejlíp. Vím, jak přežít jakýkoliv hororový film. Fakt? A jak? Být vrahem. Tohle je přece směšný. Jak to, že tu panenku neviděj? Je přímo za váma. Tak ohlídněte se. Tak otočte se. Lidi! Pomozte mi! Říkal jsem, ať zůstaneš nahoře. Buďte ticho, tohle je nejlepší část. Co jsi říkala o té poslední části? Má to hodně nejlepších částí. Mluvím vážně. Použila jsem černou magii a přivedla Tašu k životu. Jako ve smrtících panenkách. Takže ty ten film pauznout můžeš, ale když to udělám, já schytám to? Jo. Au! A taky, když kladeš otázky. Prosím, musíte mi věřit. Alice, panenku oživit nemůžeš, to se děje jen ve filmech. Tak dělejte, že jsme ve filmu. Co se stane, když někdo oživí panenku? Ve smrtících panenkách 4 musí ten, kdo ji oživil, před večerkou vrátit jejího ducha zpátky do panenky. Jinak se panenka stane z něj. To není dobrý. Soustřeď se na pozitiva, Alice. Jako panenka budeš hezká. Tašo? Nazdárek, Bukre.